zápasy bez branek sice bývají někdy zajímavý, hezký, ale není to to pravý koření, který k tomu fotbalu patří. Asi jako většinu kluků, tak přivedl mi otec k fotbalu. Bylo to ve Stráži u Tachova u nás na vesnici, kde jsem vlastně strávil téměř celý žákovský léta, než jsem vlastně přestoupil potom na poslední dva roky do UD Tachov. Potom jsem přestoupil do Škody Plzeň tenkrát. Můj první vstup samozřejmě byl v Dukle Praha. Dukle Praha, kde jsem střídal, pokud se nepletu, ještě myslím i Václava Radu, mýho bratrance. Bylo to v Brně, takže tam bylo prvně jsem okusil prvoligový trávník. V první zahraniční gól, tak tam to bylo hodně takový kostrbatý z toho pohledu, že vlastně neustále jsem tam bojoval jakoby i o sestavu. Ať to bylo ve Frankfurtu, kde jsme bojovali první rok vlastně o záchranu, druhý rok vlastně jsme bojovali o postup do Bundesligy zpátky. Tam si pamatuju na jedinou vstřelenou branku, což byla potom v Turecku, kdy jsem vlastně po centru ze strany vlastně dorážel nohou taky do brány. Vlastně dorážku. Na ty první to byly vlastně Bělorusku, proti Bělorusku dva góly vlastně a obě dvě dorážky, vlastně dorážky balonů kolem malýho vápna, takže to byly moje první dva góly. Dneska zpětně na to vzpomínám prostě s obrovským respektem a s obrovskou jakoby k té penaltě, vlastně kdo tam jde na penaltu, že jsou to jakoby nervy a takový napětí a zátěž taková psychická, že nedivím se hráčům, který prostě i tím nejlepším světovým, že prostě v ten daný moment selžou a nedají. Prostě. Vybral jsem si jednoznačně stranu a místo, kam chci kopat, protože jsem se rozhodl, že nechci špekulovat, pokud začnu rešpekulovat, že to nemusí dopadnout dobře, takže zvolil jsem stranu místo a snažil jsem se to jenom přesně trefit, což se mi nakonec povedlo a jsem za to hrozně rád. Tenhle bych opravdu přirovnával k těm úplně nejdůležitějším. Já jsem vlastně původně jsem zvažoval, že prostě skončím profesionálně fotbal jako hráč aktivní, takže nebudu se mu dál věnovat a nechci se mu věnovat, ale asi po půl roce možná došlo, nebo začalo se to lámat, kdy vlastně dcera hrála fotbal, tak díky ní jsem vlastně začal jezdit na tréninky a byl jsem oslovený a začal jsem postupně trénovat a nakonec jsem vlastně zjistil, že ten fotbal mi chybí, že tímhle způsobem si jakoby nahrazuju nějakou tu hráčskou aktivní kariéru.